the sermon I was going to preach this morning. Takže je to kázání, který budu kázat dneska ráno. I'm still going to preach. Bude kázat. I didn't change it at the last minute, Jerzy. I was thinking about it. You didn't change it? I didn't change it. Takže jak to má většinou v tradici, že to každý ráno změní, tentokrát to nezměnil. So, yeah. This morning, actually, it's a word or a message that was lived. Takže tohle je jakože nějaká zpráva, kterou mám chci předat, která byla zažita? What? Lived. It was something that I experienced. Jo, bylo to něco, co Jody sám o sobě zažil. I feel like when we walk with Jesus every day, he's showing us things and teaching us things. Mám pocit, že když kráčíme každý den s Ježíšem, tak nás učí nějaký věci. In the very same way he would be if we were there 2000 years ago walking through Israel with him. Učí nás to stejným způsobem, jako kdyby jsme 2000 let zpátky chodili s Ježíšem skrz Izrael. In the same way Jesus would say, look at the birds of the air. Stejně tak jako Ježíš by řekl, prostě podívejte se na ptáky ve vzduchu. He might say, look at Billow over there. Řekl by, v dnešní době by řekl, podívej se na Billu, tamhle. Or look at the train station. How long you're waiting for these trains? They're always late. Nebo podívej se tady na vlakový nádraží, vždycky čekáš na ty vlaky a oni jsou vždycky pozdě. And he teaches something. A něco nás učí. And he does. A učí nás se co? If we open our eyes and our ears, he's always speaking. Když otevřeme naše oči a otevřeme naše uši, on vždycky mluví. So this morning I just want to share from an experience. Takže tohle ráno chci mluvit ze svojí zkušenosti. Where it was maybe something that was about 8.5, 9 hours long. What? It was about 8 or 9 hours. Okay, takže bylo to něco, co bylo asi 8-9 hodin. But almost the whole time the Lord was showing me so much. Jo, a během těch 8-9 hodin mi toho Bůh tolik ukazoval. So before I get to that, something that I decided to do with both of our daughters, Hannah and Grace. Takže předtím, než se k tomu dostanu, něco, co jsem se rozhodl udělat s každou ze svých dcer, Hannah a Grace. The year they turn 18. V roce, kdy jim bude 18. I wanted to take them on a trip, just me and them, just dad and daughter. Já chci vzít na výlet jenom já a dcera. Part of the reason for Hannah was because this other guy came into her life named Dan. A jeden z těch důvodů, proč jsem šel třeba s Hanou, bylo, že tady přišel jeden týpek a jeho jméno je Dan. He's a really good guy, I have to admit. Je to velice super týpek. But I wasn't sure how long are they going to be my little girls. Ale nebyl jsem si jistý, jak dlouho ještě vlastně oni budou moje malý holky. A little longer, buddy. No. Ještě chviličku. So I wanted to take them on a trip. So last year I let them each choose someplace. Takže jsem je chtěl někam vzít, takže minulý rok jsem je nechal vybrat, ať si vyberou, kam pojedeme. So last year Hannah chose Paris. Takže minulý rok si Hannah vybrala Paříž. And we went away for a week. It was an incredible week. Takže odjeli jsme na týden a byl to super týden. Just the highlight of the week. Ten jakože to nejlepší zážitek z toho týdne was being with Hannah. Bylo jenom být s Hanou. Really it was. A opravdu to byl jako ten nejlepší zážitek z toho. It was a huge blessing. Bylo to úžasné požehnání. And the idea behind it is I want to show both of our girls that they matter. A to, co vlastně tím chci udělat, je, že chci svým dcerám ukázat, že mi na nich záleží. And for Rachel, my wife and their mother, a pro Rachel, vlastně jejich mámu, manželku, she lost her dad. Her dad was murdered when she was 5 years old. Její táta vlastně byl zavražděn, když jí bylo 5 let. She never really knew the love of her earthly father. Ani vlastně nezažila lásku toho pozemského táty. And so she talked about how healing it is for her to see a father who would want to spend time with his daughters like that. A mluvila o tom, jak je to uzdravující vidět Jodyho, jak prostě tráví čas se svýma dcerama a jak jim dává hodnotu. And for me it's not work at all. A pro mě to není nějaká práce. It's a blessing. Je to požehnání. That they would want to spend time with me. Že oni chcou strávit čas se mnou. And it is a picture of the Father's love for us. A je to nějaký obrázek vlastně té jakože boží lásky pro nás. He wants so much to spend time with us. On s náma tak hrozně moc chce trávit čas. And he's so pleased when we spend time with him. A on má takovou radost, když my trávíme čas s ním. So it's a lesson for me too in that. Takže to bylo také něco, co jsem se naučil. So this year was Gracie's turn. Takže tenhle rok byla na řadě Grace. And I tried to talk her into Paris. A you wanted... I tried to talk her into Paris. A jakože jste mě chtěl tě přemluvit, abyste jeli do Paříže? Because I knew Paris. Protože jsem už znal Paříž. It's fun and for me it's easy to get around. Takže je to tam sranda, je to tam prostě, znám to tam, vím, jak tam chodit. But Grace and I also had a dream earlier on to one day go to Norway. Ale s Grace jsme měli vlastně sen, že bychom mohli jít někdy do Norska.
And there was no change in her mind. A Grace nezměnila svůj postoj, že chce do Norska. So we went to Norway. Takže jsme jeli do Norska. And I can tell you it was equally as incredible of a time with Grace as it was with Hannah. A můžu vám říct, že to byl úplně stejně úžasný čas, jako když jsme byli předtím rok v Paříži. And with all of the great experiences. A se všema těma super zážitkama. Once again, the greatest experience was just being with my daughter. To nejlepší zážitek bylo jenom trávit čas se svojí dcerou. Spending that time with her. Jenom trávit ten čas s ní. Getting to know her a little more. A jenom poznat jí ještě malinka to víc. So, but Norway is a beautiful country. Ale Norsko je krásný stát. If you've never been, jestli jste tam nikdy nebyli, it might be more beautiful than Canada. možná by to mohlo být i malinka to hezčí než Kanada. It's a pretty cool place. Je to velice hezký místo. And they're just, it seems like in Norway, I don't know, I didn't know Vikings were smart people. Takže jako, když vezmete Norsko, tak jako vikingové to byli docela chytří lidi. But they have a very smart, systematic, organized like society. A měli velice jako chytrou, jako prostě propracovanou společnost. And so it was very easy to be there. Bylo velice jednoduchý tam být. We went immediately from Oslo, we drove to nature. We drove north and west to the fjords. Takže jsme vlastně okamžitě z Osla, z hlavního města, jsme jeli na sever a na západ. And we took a long time that first day driving from the airport. A vlastně první den jsme dlouze jeli vlastně z letiště do přírody. And I'd never been, we rented a cabin in the woods basically beside the fjord. A vlastně tam za těma fjordama jsme si pronajali chatu. And I was worried, oh, if we don't get there soon, the sun's going to go down. A jsem se bál, že když se tam nedostaneme včas, tak mineme západ slunce. Took some wrong turns, had to wait on the ferry. Párkrát jsme špatně jako zatočili, pak jsme museli čekat na tom trajektu. It's 10 o'clock, the sun's still up, I don't know what's Bylo going on. 10 hodin, slunko pořád nahoře, nevěděl jsem, co se děje. And literally, I've never been anywhere, the sun did not set. A nikdy se mi ještě nestalo, že by slunko prostě nezapadlo. It went behind the mountains. Zašlo za hory, But it was bright all night. ale bylo prostě světlo celou noc. It's pretty cool. Bylo to hodně hustý. So, that's not what the sermon's about. It's about an experience in Norway that I want to share with A you. tohle kázání nebylo, ale bylo to něco, co jsem s váma chtěl sdílet z Norska. So, one of the things Grace and I wanted to do was do some hiking and climbing when we were there. Takže když jsme tam byli, tak jsme vlastně chtěli společně jít na nějaký hory, udělat nějaký výlet. And Norway actually has the highest mountain in Northern Europe. A vlastně Norsko má největší horu ve severní Evropě. It's called Globalabalum. Takže název je blablabla něco, nevím. Yeah, Globalabalum. So I don't know. I didn't even spell it Má right to here. složitý norský název. I was calling it Galapagos Islands because I couldn't say the word. It was just a silly word. Já měl proto nějaký zvláštní název. I think the language is harder than Czech. Jo, takže norština je těžší než čeština. But Grace and I had a goal. We wanted to climb this mountain before the end of our time there. A měli jsme za cíl, že předtím, než odjedeme, tak chceme být na tu nejvyšší horu Norska. So the day before we left, we drove from the cabin where we were staying. Takže den předtím, než jsme měli odjet, tak jsme vlastně opustili tu naši chatu. And we drove north. A jeli jsme na sever. Towards the high mountains in Norway. K těm vysokým horám na severu Norska. And there's a what would you call it? Not a ranch. Goat farm. There's an old goat farm. Takže byla tam stará farma s kozama, Yeah, that they call Spieterstuhlen. kterou nazývají Spieterstuhlen. Yeah, that's how you say it. And they've turned it into a lodge. What? They've turned it into like a mountain lodge. Ok, takže oni to proměnili jako v horskou lodge. Yeah. Chatu, yes. Yeah, and there's many buildings. You have to drive 18 kilometers up a road where nothing else is on it but trees and water. Takže je to v horách, musíte tam prostě jet 18 kilometrů prostě, a je to úplně jako v přírodě, jenom stromy a hory. You come to the top, you're above the tree line. A jenom prostě vyjedete nahoru a jste vlastně nad tou hranicí, kde ještě rostou stromy. It looks like what we have in Canada, it's called the tundra. Jo, je to nazývaný tundra. It's a very, very wild landscape. Je to velice prostě divoká příroda. Very beautiful. A velice nádherná. And the mountain is more than 2,400 meters high. I think it's 2,485.
Takže ta hora je zhruba vysoká 2480 něco metrů. Yeah, so it's pretty high. Takže je to pěkně vysoká hora. It's a lot higher than the mountains we had climbed earlier in the week. Takže je to mnohem vyšší hora, než ty, na který jsme vystoupili vlastně v tom týdnu předtím. So I got some pictures. We're just going to show them as I go. We'll start with just the first one. Takže máme nějaký fotky, takže vám teďka ukážu tu první. Okay, so this is Grace and I at the bottom. Takže tohle je Grace a Jody. That mountain in the background is not the mountain. Jo, to jsou ještě dole a ta hora vzadu, to ještě není ta nejvyšší hora. The mountain is way behind. A ta hora je ještě hodně vzadu. You go up and down. Oh, there it is. No, it's not. Oh, there it is. No, it's not. There it is. Maybe. No, one more. Vždycky jdete nahoru, už si myslíte, už je to ono, a pak zase není to ono, tak jdete dál. A pak zase jste na kopce, myslíte si, už je to ono, a zase to není ono. A pořád jdete dál a dál. So we put our backpacks on. Takže si dáte své bagly na záda. I had, for my birthday, they got me these poles I could climb with. Jo, takže mu k narozeninám dali takový ty lezecí tyčky na chození. And I started walking up the trail, no problem. A on prostě šel do kopce, žádný problém. And the beginning of the trail, oh, this is just from the tundra, like the landscape where the lodge was. Takže tady to byl ten začátek v té tundře. That's the name, Glada Hopigan. Takže ta hora se jmenuje Galda Hopigan. Okay, that's the name of the mountain. So it's very beautiful. Je to tam nádherný. It's just like walking on a steep trail. Je to jak chození steep trail? Yeah. What is steep trail? Like a trail that goes like kind of steep. Jo, je to prostě jako chodit po strmé stezce. Right, so it's not so hard here. Není to nějaký extra těžký. You see some goats A vidíte tady nějaký kozy, or sheep, they can do it. nějaký ovce, ty jsou v pohodě, ty tam So tak why běhají. not? We stopped many times, we're so hungry, we were eating so many protein bars. Takže jsem hodně unavený, protože jsme zastavovali, jedli jsme nějaký proteinové tyčinky. And think, oh, this isn't so bad. A říkali jsme si, jako není to asi tak špatný. Maybe one more. Well, one more after that. Okay, we'll stop here for a second. Takže se zastavíme. Then we got into the snow fields. A pak jsme se dostali vlastně do toho území, kde je jenom sníh. And the snow, at first, it didn't seem so deep. A z začátku nevypadal nějak extra hluboce. And then you would fall in. A potom byste se vlastně probořili. One foot. A jednu nohu. And if I didn't have two legs, I would probably be in up to here. A kdybych neměl dvě nohy, tak bych se tam prostě propadl jako popás. My other leg would stop me from going Ale all the way. ta druhá noha by mě vlastně zastavila předtím, aby jsem se tam úplně propadl. So we never knew how deep it was. Nikdy jsme vlastně nevěděli, jak je ten sníh hluboký. And I don't have a lot of more. I don't have many more pictures after this of the climb up. Už nemám jako nějaký další fotky ohledně toho, jak jsme tam lezli na tu horu. Because of what happened next. Kvůli tomu, co se stalo jako další věc. So it's a beautiful day, 24 degrees. Je to nádherný, 24 stupňů. Those clouds never once came between us and the sun. All we had was pure sunshine all day. Ty vlastně mraky se nikdy nedostaly mezi nás a slunce, takže bylo prostě čistá obloha, krásný den. And as we're climbing up, A jak lezeme nahoru, it starts to get steeper. je to neustále strmější. And there's, like places now where there's cliffs beside you, and maybe it's this far away. A prostě jsou tam různě jako skály, jako útesy, ale jsou jako tak, nevím, pár metrů tahle daleko. And something started to happen to me. A něco se ve mně začalo dít. I realized that I have a fear of heights. A tak jsem si uvědomil, že mám strach z výšek. And I knew that, sometimes this could be a problem, but I didn't think it would be climbing this mountain. A nevěděl jsem, že to jako může být problém, když tahle jako půjdu nahoru, že budu mít jako strach z výšek. But the more we went up, a čím víc jsme šli nahoru, the higher we got, čím jsme byli výš, and the steeper it got, a čím strmější to bylo, I was paralyzed. já jsem byl paralizovaný. And I would like stop for a second, and I would be like, Já bych se zastavil a dělal tohle. like this, and I'd take my pack off, and I'd be like, I can't look back, can't look up. Oh, what can I do? A prostě nadále byl schoulený a bál se cokoliv udělat a nemohl se podívat za sebe. And I was dizzy. A točila se mu hlava. And I wanted to cry. A chtěl jsem mu prostě brečet. I'm here with my daughter. I'm like, oh, I can't do it. Já jsem tady prostě svojí dcerou a jenom jakože já, co mám dělat? And I know how much it means to her. A viděl jsem, jak moc to pro ní znamená. And I know how much I want to get up there. A viděl jsem, jak já hrozně moc chci být na tu horu. And at this point, we hadn't even seen anybody else. A v tenhle ten moment jsme ještě vůbec nikoho jiného tam neviděli. And I know it's got to be a long way because we still can't see it. A jsem věděl, že to bude dlouhá cesta, protože jsme to ještě neviděli. So I would stop and just pray. Takže jsem se zastavil a jenom jsem se modlil.
The first thing I would pray is, Jesus, please, just give me one more step. Jenom to jsem modlil, Bože, prostě pomož mi udělat ještě jeden další krok. Just give me one step. Jenom jeden další krok. And I don't want to exaggerate. This isn't Mount Everest. A nechci říct, jako, že tohle to není žádný Mount Everest. The little children in Norway, 6-year-olds supposedly can climb this mountain. I don't know how. Takže nějaký malý norský děcka prostě dokážou na tu horu vylízt, nevím, jak to dělají. But it is pretty steep. Ale je to pěkně strmý. And it's relative, because for me, it might as well have been Mount Everest. Jo, a je to jakože relativní, jakože jak moc je to strmý, protože pro mě osobně to byl takový jako Mount Everest. And as I was praying, just give me one more step, Jesus. Jak jsem se modlil, Bože, pomož mi udělat další krok. He reminded me On mi připomněl, of the verse in Matthew where he says, do not worry about tomorrow. on mi jenom připomněl ohledně místa v Matoušovi, kde je napsaný, jako nestrachujte se o zítřek. Tomorrow will worry about itself. Zítřek bude mít své vlastní starosti. Each day has enough trouble of its own. Každý den má dost svého trápení. One step at a time. Jenom krok za krokem prostě. One day at a time. Prostě den za dnem. And the Lord started speaking to me, isn't that how you should live your life? A jenom Bůh ke mně začal mluvit, jenom není tohle to, jak bys měl žít svůj život? As I was asking him, just give me another step. I'm so scared. I can't do this. I don't know what's going on. I feel like this. A jsem se jenom prostě modlil, Bože, pomož mi dělat další krok a už nevím, jako co dál, pomož mi dělat další krok. The Lord started saying, that's how I want you to live your life. A Bůh mi jenom řekl, tohle je to, jak chci, aby si ty žil svůj život. Don't worry about what's way up there. Neboj se o to, co je tam daleko před tebou. Don't worry about what's back there. Neobávej se toho, co je za tebou. Just one step at a time. Jenom krok za krokem. The last year and a half of my life have been an interesting year and a half. A poslední rok a půl byl velice zajímavý rok a půl mýho života. I don't know where you're at in life, A nevím, jak jste na tom vy v životě. but the last year and a half for me has been a hard year and a half. A můj poslední rok a půl v životě byl jako velice těžký rok a půl života. It started where I fell off a cliff, like Bylo this. to poprvé, když jsem jenom tak jako obrazně padl jakože ze skály, prostě dolů. And then what do you do when you fall off a cliff? A co uděláte, když prostě padnete dolů prostě z útesu? You lie there for a while and say, oh, that really hurt. A na tam budete chvíli ležet a řeknete si, wow, to fakt bolelo. So I was lying there for a while thinking, man, this hurts. Takže jsem tam jenom chvíli tak jako ležel a říkal jsem si, tohle fakt bolí. And God started to speak to me in that moment and say, you got to get up. A Bůh mi jenom říkal, jakože je čas na to vstát znova. And you got to put one foot in front of the other. A je na čase udělat jenom krok za krokem dál. Step by step. Krok za krokem. And so this was going through my mind as I was climbing up this mountain. Takže tohle se mi jenom šlo hlavou za tím, co jsem šel nahoru na ten vrchol. And I said to the Lord, God, why would you make me want to be a mountain climber and give me a fear of heights? Sorry, Why would you give me a desire to be a mountain climber and then also give me a fear of heights? Jo, jakože proč mi dáváš touhu prostě chodit na vrcholy a na kopce a pak mi zároveň prostě mám jako strach z výšek. When I was 3 years old, I had a rabbit. Když jsem byl 3 roky malý, tak jsem měl králíka. And his name was Mountain Climber. A jeho jméno byl jako zdolávač vrcholů. Like I wanted to climb mountains my whole life. Já jsem prostě chtěl jakože chodit na kopce celý svůj život. I thought I was this mountain climber. A jsem si prostě myslel, že jsem tam jako zdolávač vrcholů. And now I can't even stand up on this mountain. A teďka se ani nemůžu postavit na téhle té hoře. And the Lord reminded me of what he says in John. A Bůh mi připomíná to, co vlastně říká v Janovi. He says in this world you will have trouble. Jenom říká, v tomhle světě budete mít problémy. He doesn't say you might. Neříká, můžete mít problémy. You will. On říká, budete mít problémy. If a storm hasn't come into your life, Jo, kdyby bouře nepřišla do tvýho života, you haven't lived long enough. Jo, pokud bouře nepřišla do tvýho života, tak jste ještě nežili dost dlouho. Because in this world storms come. Protože v tomhle světě bouře přicházejí. In this world we have trouble. V tomhle světě máme problémy. Us, the people of God, his children. A i my jako prostě boží lid, prostě, jo, máme problémy. We have trouble. My máme problémy. But then he says take heart. A říká, oh, take heart. Have courage. Jo, mějte odvahu. Because I am with you and I overcome the world. Protože já jsem s tebou a já jsem přemohl svět. So the Lord began working on me and showing me that, hey, it's okay. I'm with you. A Bůh mi jenom ve mně pracoval a říkal mi, je to v pohodě. Já jsem s tebou.
I started to think about a strategy. How am I going to make it up this mountain? A já jsem jenom začal přemýšlet nad strategií, jak zvládnu jako tu horu. Because it didn't just go away the first time I prayed, okay, Lord, give me strength, give me strength. I'd get up, okay, I can do this. And then another scary part would come and I'd back to the, oh my goodness, I can't do this. Protože to prostě neodešlo poprvé, co jsem se pomodlil. Já jsem se pomodlil, pak jsem se zvedl a ok, tak jdeme. A pak to přišlo znova, ale jakože ten strach neodešel při první modlitbě. And I started to prayerfully think of this strategy. Okay, don't lose focus. A začal jako přemýšlet na tu strategii, prostě hlavně jako nestratit jakože ten fokus, to jako soustředění, zaměření. Keep the goal in mind. Měj jenom ten jako cíl v hlavě. And then we started to see other climbers. A potom jsme začali vidět další horolezce, co tam byli. And they didn't look like superhumans. A nevypadali jako nějaký super nadlidi, super lidi. And some were coming down. A oni prostě tam nějak jako šli dolů. They'd already been at the top. Oni už jako byli vlastně na té hoře. Some were going up. Někteří šli nahoru. We were even passing some. Okolo některých jsme procházeli. Not bad after all. A jsem říkal, tak na tom nejste tak špatně. So it was encouraging. You'd meet them and they tell you, you can do it. A bylo jenom super potkat a oni nám jenom říkali, prostě vy to dáte. There was one girl and her, I don't know, boyfriend or husband, they came down with their dog. A byl tam prostě jedna holčina, co tam byla se svým přítelem nebo manželem a oni šli dolů a měli s sebou svýho psa. And this dog was amazing. A tahle pes byl úplně super. He was like a goat. He could like navigate the rocks like. A ten pes byl prostě jak koza, on tam prostě dokázal prostě jít skrz všechno. And this was a part of the climb where we were between the snowfields. A tohle to bylo vlastně v té části toho zdolávání toho vrcholu, kdy jsme byli vlastně mezi těma jako jakože no tam, kde byl sníh, jako ty pole sněhu. And the trail was taking us up these really big steep rocks. A jakože what? It was taking us up these really big rocks. Jo, byly tam prostě taky jako obrovský jako balvany na cestě. And really beside about where Benny is from me, it was just straight down. I don't know, maybe 150, 200 meters. A prostě jakože na takové vzdálenosti, jak je ode mě Jody, tam prostě byla jako obrovská jako průtrž, prostě obrovská díra v zemi. And in this moment I was done. I cannot do this. A pro mě tohle byl zase moment, kdy jsem si říkal, wow, tak tohle to prostě nedám. And I wasn't telling Grace how bad it was inside of me. Já jsem neříkal Grace, jak jsem na tom špatně. But I was just sitting there on the rocks, feeling like the rocks were moving. A jenom jsem seděl na tom prostě balvanu a měl jsem pocit, jak kdyby se ty balvany hýbaly. And this lady, this Dutch lady, a tahle ta paní z Německa, with her dog, z Holandska, yeah, just says, it's so worth it. Ona jenom řekla, je to tak, jakože stojí to za to. You can do it. Ty to zvládneš. And when you get near the top, když se dostaneš k vrcholu, you're going to be tempted to say, that's far enough. Budeš jako mít jenom jako touhu říct, jako, že to už je dost. But don't quit. Ale nevzdej to. Keep going. Jenom jdi dál. Because when you get to the top, protože když se dostaneš na vrchol, it's like nothing you've ever seen. Je to prostě něco, co jste ještě nikdy neviděli. So I picked my backpack up again. Já jsem znovu vzal svůj baťoch na záda. Lord, Jesus, help me. A jsem řekl, Ježíši, pomož mi. And I was reminded of Hebrews. Aby jsem připomnělo mi to něco ze Židům. Hebrews 12. Židům 12. Says therefore. Tam se píše proto. Since we are surrounded by a great cloud of witnesses. Zatímco jsme vlastně obklopeni takovým davem svědků, jak to tam je. Jo, když jsme v tom oblaku vlastně svědků. Let's throw off everything that hinders. Tak odhoďme všechno, co nás drží. The sin that so easily entangles us. A ten hřích, který nás tak lehko svazuje. And let's run with perseverance. A běžme dál s vytrvalostí. The race marked out for us. What? The race or the trail marked out for us. Jo, jakože ten běh, který je pro nás připraven. Fixing our eyes on Jesus. Jenom zaměřme svůj pohled na Ježíše. The author and perfecter of our faith. Tím autorem a završitelem naší víry. So don't lose focus. Keep your eyes on the goal. Jesus is the goal. Takže nestraťte pohled na ten cíl, protože Ježíš je ten cíl. So when you're scared and you're tempted to quit. Takže když jste vystrašení a máte jako touhu prostě to vzdát, refocus. Jenom prostě znovu zaměřte svůj pohled. Are you looking at the waves? Pokud se díváte na ty vlny, are you looking at the cliff beside you? Když se díváte na ten útes vedle vás, or are you looking at Jesus? Nebo se díváte na Ježíše?
Keep him the center of your vision. Jenom mějte ho v centru toho, co vidíte. And then other climbers were doing it. This cloud of witnesses, other people who've been there, who can encourage you and say, you can do it. A potom tam jako byli ti svědci okolo, tam byli ti horolezci, co šli prostě okolo nás a to byli lidi, co už to zvládli. And we all, as believers, we have that with one another. A to je něco, co máme tahle jako věřící, jako nějaký lidi, co už to prostě zvládli. It doesn't matter if someone's older than me Nezáleží na tom, jestli je někdo starší, or someone's younger than nebo me. jestli je někdo mladší. We encourage one another. My se navzájem pozbuzujeme. We build one another up, My se jenom budujeme navzájem. and we need each other. A my potřebujeme se navzájem. So other climbers encouraged me. People said, hey, I've been there. I've been through this. Share with one another your experience. A ti další horolezci mě jenom podporovali, protože já jsem tam už byl a protože nějak zvládl jsem to a jenom jsme se sdíleli navzájem. And remind each other of Christ. A jenom se můžeme navzájem jako připomínat prostě ohledně, prostě o Ježíši. He's our goal. Protože on je naším cílem. He's where we're heading. On je to, kam jdeme. To be with him forever. Jdeme za ním, aby jsme s ním byli navždy. And when we get there, A když se tam my dostaneme, there's no view on earth that will ever compare. a není tam žádný vlastně jako pohled jako na ten svět, se kterým byste to dalo jako srovnat. In fact, no eye has seen, A žádný oko ještě nikdy nevidělo no ear has heard. a žádný uši to ještě neslyšeli. None of us know what God has prepared for us. A nikdo z nás neví, co pro nás Bůh má připravený. But we know it will be beyond measure. Ale víme, že to bude beyond measure. Incredible. Že to bude úžasný. So, Takže, the climb went on. takže jsme, zdolali jsme ten vrchol. I learned about false summits. False summits? Yeah, you think that's the top. Jo, a naučil jsem se vlastně o tom, jako o těch falešných vrcholech. But because the mountain goes like this and then back, you see this top, but really the top's behind it. Takže ta hora vlastně jde jako tahle, v takových jako vlnách a vy vždycky jako vidíte ten vrchol, nebo si myslíte, že ho vidíte, ale je to vlastně falešný vrchol a ten pravý je ještě dál. And you climb up. It's so steep, so hard, you're in the snow. I'm scared, I'm climbing, Lord help me. A prostě se jenom brodíte tím sněhem, jste vyděšení, jste unavení a jenom říkáte, Bože, pomož mi. We come over the top, Jenom vyjdete na ten vrchol and we see the next top. a pak zjistíte, že to není on, že tam ještě další vrchol. But it's not like this. Ale není to jako nějaký, jako, jo, není to jak tahle, From here it's like this. ale je to prostě jako dolů a pak zase hodně What? nahoru. A I vy si have říkáte, to go cože? down to go up? Takže teďka musím jít úplně dolů, pak zase úplně nahoru. Who designed this mountain? Jenom jakože, kdo tyhle ty hory vymyslel? This is ridiculous. Tohle je strašný. And it was hard. A bylo to těžký. We were exhausted. Byli jsme fakt unavení. Grace is younger than me. I'm 27, she's 17. Grace je mladší, what? Age you are? Yeah, 27, Grace is 17. Jodym je 27 a Grace je 17. And she was getting tired. A i Grace byla unavená. I don't know why that's funny. Do I look 27? Dej mi se vtipnýho na to, že je mi 27. But for real, and so it was tiring, this part. Bylo to fakt unavující. And we passed some German men who were like, A prošli jsme okolo nějakýho prostě Němce, to tam byl úplně jakože vyřízený, hotovej. and at this point we've been climbing for about 4.5 hours. A tohle dobu jsme už šli nahoru asi okolo 4 až 5 hodin. These guys have been climbing for almost 7, A těhle lidi už tam byli asi 7 hodin. and they're exhausted. A oni byli vyřízení. So I'm again feeling I'm better than these Germans. Takže zase mám pocit tak, že jsem na tom líp, jak tyhle Němci. Guten Tag. Guten Tag. So we passed them and keep going. Takže jsme jenom jako, že prošli okolo nich a šli jsme dál. We come over the last false summit, Přišli jsme přes ten jakože poslední falešný vrchol and of course there's another dip and then up. a bylo tam další takový jako údolí, prostě zase dolů a pak nahoru. But now we can see the cabin that they built at the top. Ale teďka jsme už mohli vidět tu chatu, kterou vybudovali na tom pravém vrcholu. And between us and that cabin, it is the steepest part of the climb. A mezi náma a tou chatou je ten jakože nejvíc strmý úsek, který zatím byl. I don't know how accurate this application is on my phone, but I have an app that measures the pitch. Takže nevím, jakože, jak moc ta aplikace dobře funguje, ale v mobilu mám aplikaci, která měří, jak moc strmý, kolik stupňů vlastně je strmý ten kopec. There were points where it was 65, almost 70 degrees. Byly tam jakože podle té apky tam byly momenty, kdy to bylo strmý až 65 nebo 70 stupňů, což je jako And fakt that was the hodně. scariest part for me. A to byl ten nejděsivější moment, Because you're just going up almost
using your hands and your feet. Takže tam prostě tahle jdete, skoro musíte jít jako po 4, používat ruce. And you're exhausted. A jste jenom unavení. And in this moment, the Lord reminded me of Philippians 3. A v tenhle ten moment mi Bůh připomněl ohledně Filipským 3. kapitoly. He said, never quit. Říká, jakože nikdy to nevzdejte. Keep pressing on. Jenom se dál tlačte vpřed. You're not at the top yet. Ještě nejste na vrcholu. And this is what Philippians says. It says, not that I've already obtained all this. A tam je napsané, že ne, že bych to už všechno vykonal. Or I've already arrived at my goal. Ne, že bych už dosáhl svého cíle. No, I haven't. Ne, ještě ne. But I press on. Ale tlačím se vpřed. I press on to take hold of all that for which Christ took hold of me. One more time. I keep going. Jo, ale prostě dál se tlačím vpřed a prostě snažím se dosáhnout toho, co pro mě Bůh má. I keep going because Jesus took a hold of my life for a reason. Protože prostě tlačím se vpřed, protože Bůh mě k tomu povolal z nějakého důvodu. I'm not going to quit. Já to prostě neopustím. I'm going to keep going. Já půjdu dál vpřed. And I'm remembering everything one day at a time, one step at a time. A jenom v hlavě mám prostě jenom den za dnem, krok Other za people krokem. did this. A někteří lidi už to zvládli. Even a dog did this. I pes už to zvládl. An amazing dog, but he did it. Byl to super pes, ale zvládl to. Paul goes on to say, brothers and sisters, A Pavel nám říká jako bratři a sestry, I don't consider myself yet to have taken hold of it. a nemám pocit, že bych toho ještě dosáhl, But the one thing I do, ale tu věc, kterou vím, je, I forget what's behind že zapomínají na to, co je za mnou, and I work toward what is ahead. jdu k tomu, co je přede mnou. I press on Jdu vpřed to the goal k tomu cíli to win the prize a tomu získat tu cenu, for which God has called me heavenward. ke kterou mě vlastně Bůh povolal, kterou pro mě připravil. And I don't know if there's somebody here, or maybe more than somebody here, who's going through something that's difficult. Nebo nevím, jestli tady je někdo, nebo je vás tady možná víc, co procházíme něčím těžkým. You're not alone. Chci vám říct, nejste sami. You're not alone. Nejste sami. The Lord promised us He'll be with us always. Bůh nám slibuje, že s náma bude neustále. We have to go through difficult seasons My prostě musíme jít skrz náročný období. because we live in a broken world Protože žijeme ve zlomeném světě. and it touches all of us. A to prostě ovlivňuje všechny. But the promise believers have Ale to zaslíbení, které máme jako věřící, is that we'll never be alone. že nikdy nebudeme sami. In fact, there's a scene at the end of Lord of the Rings. A je tady scéna na konci filmu Pán prstenů. If you've seen the movie, it's kind of old, but at the end of the movie, Takže na konci tohohle docela starého filmu je jedna scéna. these two hobbits, their best friends, Sam and Frodo. Jsou tady dva hobiti, Frodo a Bilbo. Sam. Sam. Sam? Frodo a Sam. How can you not know Sam? Frodo's taking this ring all the way up this mountain where he has to destroy it. A Frodo vlastně bere ten prsten na vrchol té hory, kde ji má zničit. And they've been on a journey that's taken months, maybe in the book longer. A byli prostě na té výpravě, která už trvala několik měsíců. And they have no energy, no power left. Už neměli žádnou energii a prostě žádnou sílu k tomu pokračovat. And like this mountain, only this is covered in lava and volcanoes and dangerous, horrible place. A ta hora prostě byla plná jako lávy a prostě všech takových jako vulkánů a prostě to byla jako šílená hora, nebezpečná. Frodo, the one carrying the ring, can't do it anymore. A Frodo, ten, který prostě už dál nemohl, tak prostě, Frodo tam byl, měl ten prsten a už prostě nemohl dál. He's ready to quit. A prostě byl připravený, jakože se vzdát. And the ring is his to carry. A ten prsten byl jeho, aby ho on nesl. But his friend Sam, ale jeho vlastně kamarád Sam, he says to him, Frodo, mu řekl, Frodo, we gotta keep going. my musíme jít dál. Maybe I can't carry the ring for you, Možná nemůžu nést ten prsten, but I can carry you. ale můžu nést tebe. And he picks him up, Oh yeah. puts him on his shoulders, Takže ho takhle nabral and he's one step at a time. a krok za krokem Just carries him up the mountain. ho nesl dál, nahoru. One step at a time. Krok za krokem. Imagine that. Představte si to. A mountain steeper than anything you've seen. Jenom ta hora strmější než cokoliv, co jsme kdy viděli. And that is such a picture of Christ. A je to tak úžasný obrázek Ježíše, He'll carry us. který nás ponese.
He never runs out of strength. A nikdy prostě mu nedojde síla. And there is nothing he won't carry us through. A není tady nic, s čím by s námi neprošel, čím nás nepronesl. And to the younger people here, A k těm mladším lidem tady, you may not have gone through many deep valleys in your life. možná jste ještě neprošli mnoha údolíma ve vašem životě. My hope is you don't. A doufám, že ani jich moc nezažijete. But please, never, ever forget this. Prosím, tohle nikdy nezapomeňte. You will never go through something in life Nikdy nepůjdete v životě skrze něco, that Christ can't and won't carry you through. skrze co vás Bůh nemůže pronést. He is an ever-present help. On je vlastně naše jakože neustálá pomoc, která nikdy neodejde. Climbing a mountain in Norway, it's not the most important thing in the world. A jakože líst na nějakou nejvyšší horu v Norsku, to není nějaká nejdůležitější věc v životě. But I learned that as I asked the Lord for strength and courage for just one more step, Ale učil jsem se, že když jsem vlastně žádal Boha o sílu a to, aby mi pomohl udělat další krok, don't let this fear be stronger than you and me, God. naučil jsem se o to žádat Boha a jenom jsem se modlil, prostě Bože, pomož mi, aby ten strach nebyl silnější než já. He met me there. On se jenom se mnou setkal. In each step, A v každém kroku. and he helped me up. A pomohl mi jít dál. So next picture, maybe I think that might be us at the top if I got it right. No, that's the height, so there you go. Takže tady je další fotka, kde ta výška 2485 metrů. Or for me, 8,153 feet. Takže pro mě to bylo what? How many? On to jakože říkal v těch stopách, So takže here we are, Grace and I at the very top. takže tohle je Grace a Jody na tom vrcholu. It was an incredible view. It was an amazing moment Byl tam nádherný výhled a byl to úžasný moment, where we could just say we did it. kde jsme jenom mohli říct, my jsme to zvládli. We could celebrate. Mohli jsme jenom oslavovat. We could rejoice. Mohli jsme slavit. And a day is coming for all of us. A ten den přijde ke každému z nás. We keep our eyes fixed on Christ. Kde jenom máme jako zaměřit svůj pohled na Ježíše. The day will come when we're on a mountain so much higher than this. A přijde den, kdy budeme nahoře mnohem větší než And the takováhle. view is so much more beautiful than you can imagine. A bude to tam mnohem krásnější, než si dokážete představit. And we'll be with him forever. A budeme s Ježíšem navždy. Face to face. Tváří v tvář. Face to face. Tváří v tvář. No barrier. Bez žádné bariéry. No veil. Nothing between us. Bez žádný prostě propasti, nic. Just the creator of the universe, the man who died on the cross for me, Prostě jenom stvořitel vesmíru, ten, který prostě zemřel na kříži pro mě, standing before me. který bude stát přímo přede mnou. And for those of us who know him, A pro ty z nás, který ho známe, who trusted in him as Savior, který i v něj věříme jako v našeho spasitele, he's going to say this. řekne tohleto. Well done. Dobrá práce. You're my good and faithful servant. Můj dobrý a věrný služebníku. That's worth more than a million climbs on earth. To má větší hodnotu než prostě milion výstupů tady na zemi. We live in a world full of noise and distraction all around us. Žijeme ve světě plném prostě různých, prostě jakože hlasitých věcí, co nás prostě ruší všude okolo. And everything is screaming, look at me! A všechno prostě jenom křičí, podívej se na mě. Chase after me! Prostě běž za mnou. Fear me! Prostě boj se mě. Serve me! Služ mi. Do what I say! Dělej to, co já chci. And there's a small, gentle whisper, the voice of the Lord. A je tady takový tichý šepot od Boha. If we stop A když zastavíme and we listen, a budeme poslouchat, we'll hear it. ho uslyšíme. He says to us, A on nám říká, daughter, dcero, son, synu, love you. miluju tě. I gave my life A dej mi svůj život. and I've prepared a place for you. A jsem pro tebe připravil místo. A place where everything you went through in the world will seem like nothing. Místo, kde všechno, čím jsi prošel v životě, bude vypadat jako nic. And every day I show you my love. A každý den ti ukážu svoji lásku. Every day you're surrounded by evidence that I am God. Každý den budeš obklopen prostě věcma, které budou říkat, že já jsem Bůh. Will you just stop and listen? Když jenom zastavíš a budeš poslouchat. And that's what I was reminded of on this journey. In a second, I got two more
I think videos or maybe. To je něco, co mi připomněla tahle cesta, kdy jsme šli tady na tuhle horu. But that was our climb. A to byl náš jako výšlap na tu horu. If you've never done it, highly recommend it. A pokud se ještě nikdy nevyšli na žádnou horu, tak to vysoce doporučuji. Really amazing. Bylo to super. Next video here. Teďka bude video. Not a video. I'm not sure what it is. I think I have a video. Takže tam snad bude nějaký video nebo něco. So if you could hear it, you can't because there's no sound right now. This is a view from the top. Takže jestli teďka vlastně můžeme vidět ten pohled z toho vrcholu. Wow. You cannot hear a single man-made, there isn't a man-made sound. Not one sound except for your heart and your breath. A když jste na té hoře, tak vlastně nemůžete slyšet vůbec prostě nic, žádný zvuk, co vytvořil člověk, jenom slyšíte prostě svůj dech a své srdce. And in that moment, a v tom momentu I was just reminded of the need to quiet ourselves. Jsem si připomněl, jak je důležitý se jenom utišit někdy. To turn down all the noise and just listen for the voice. To jenom prostě utišit všechny hlasy a jenom naslouchat Božímu hlasu. He is speaking. Protože on mluví. Always speaking to us. On vždycky k nám mluví. We're his children. On mluví ke svým dětem. I'm always speaking to my kids. I annoy them sometimes. I speak so much. A já mluvím neustále ke svým dětem, někdy až štve, jak moc k ním mluvím, jak moc na ně mluvím. Because I love them. A prostě dělám to, protože je miluju. I desire relationship. A chci s nima mít vztah. And that's the Father. That's God in heaven. A tohle je obrázek Boha v nebi. Only perfect, not like me. So much more unimaginable. Ale on je perfektní, ne jak já, a on je mnohem víc nepředstavitelný. So the last video, hopefully it plays here. There is sound. It's probably better you don't hear it because I'm screaming Viking words. Takže teďka je poslední video, možná bude lepší, že tam není zvuk, protože tam křičím nějaký vikingský slova. I may have started a war between Norway and Canada, I don't know. Možná jsem tím začal válku mezi Norskem a Kanadou, nevím, možná. Is it not there? Okay, I have it here. Tak máme tady nějaký video. So it's going to be a little small. Takže teďka bude takový malinkatý. But I'll try to show you. Zkusíme to nějak ukázat. So on the way down, one of the cool things was the snow. Like I said, it's so steep. Takže jenom prostě, když jste tam nahoře, tak jenom vidíte, že ten jako sníh je hrozně jako strmej. And it's so deep. A je hrozně hluboký. It's actually dangerous to try to walk down. A je nebezpečný, jakože zkusit jít dolů. So you just get on the bum. Takže jenom si sednete na svůj zadek. And you slide down. A jenom to prostě sjedete po zadku. And you can see trails where other people have slidden before, and so you know, okay, that's safe. There's no big rocks I'm gonna hit. Můžete jenom prostě vidět, jakože ty dráhy od lidí, co už tam před váma to sjeli po zadku. I'm sorry, I know it's small, but I hope you can Já vím, že to see je malý, ale aspoň snad něco málo uvidíte. Just for fun. Jenom pro srandu. Sometimes life is fun. So here in Norway, there's a way down the mountain. You can climb, or you can do what Frosty done. I can't remember what he called it. But thumpity thump, look at Frosty go. Whoa, sliding down the mountain, sliding. Here we go for the slide. Spin your stooling, slide. Whoa, spin your stool. So fun. So, it's worth it just for that. Takže už jenom kvůli tomu to stálo za to. And we got to do that quite a few times. A vyzkoušeli jsme to několikrát. So, in closing, I just want to encourage you. Takže uzavřu tím, že vás chci jenom pozbudit. Listen for God. Naslouchejte Bohu. No matter what you're going through in life, whether you're at a high point or a low point. Bez ohledu na to, čím v životě procházíte, jestli je to jste na vrcholu nebo jestli jste v tom údolí.
My potřebujeme Boha. Sometimes it's easy to forget him when everything's going well. A je někdy jednoduchý na něj zapomenout, když všechno v životě jde v pohodě. But it's often when things are going well that we're just around the corner from something we're going to need him from again. A často v období, kdy všechno jde v pohodě, tak často jsme jenom kousek od toho, aby možná se věci pokazily. Keep your eyes fixed on Christ. Takže mějte své oči zaměřený na Ježíši. Because when it says he's the author and perfecter, Protože on je tím autorem a završitelem naší víry. he's always working. What? He's always working. Jo, a on vždycky pracuje. He's always working in our lives. Vždycky pracuje v našich životech. He's always trying to make us more like him A vždycky se snaží jenom, aby jsme byli více jako on. and never give up. A nikdy se nevzdávejte. Because he will never give up on you. Protože on to nikdy nevzdá s váma. Amen. Thank you, guys. Takže děkuji moc.